A vždycky, když budou nějaké ukázky zde na ploše, tak já vás zavolám. A za pár minut, což je ve čtvrt, nevím, což je za 7 minut, ano, tady kolegové, za 7 minut bude probíhat nebo proběhne ukázka spanilé jízdy našich dopravních policistů, tak já si vás potom svolám, ať o tu krásu nepřijdete. Hezký den! Policisté z odboru dopravní policie, naši motorkáři jsou připraveni na spanilou jízdu, takže si vychutnejte to, co naši motorkáři umí. Jsou jediní v republice, kteří dají to ukázky, dělali například na MotoGP nebo na dnech NATO. Jsou to instruktoři, takže pánové, děkujeme za to, že takovým způsobem reprezentujete Jihomoravský kraj. Je to vaše. A podpoříme potleskem! A já vám je potom představím. Thank you.
Tak, pojďte se nám ukázat celé baráně. Není opravdu jednoduché. I Ondra v hotovým chany říkal, že když je vidí, tak má musí kuřit. Takže děkuji. Děkuji. Ještě jednou velký potles. Tak a vy můžete teď jít na stanoviště, podívat se, jaké skvosty jsou tady pro vás připraveny, podívat se na ochranné doplňky, tak abyste se vždycky vrátili pořád po domů, abyste měli na sobě správné helmy. Máme tam vlastně dragstrového závodníka Pavla Kuberu, který vám řekne spoustu důležitých informací, jak správně nosit přilbu, jak ta přilba má vypadat, jak má být upevněna, jaká má být velikost. Využijte této možnosti, že ti lidi jsou tady pro vás a chtějí vám poradit. Fandíte motorkář? Fandím. Ne. Tak, ale není špatné si to vyzkoušet. Jak vlastně, nebo co motorkáři mají mít na sobě kvůli své bezpečnosti. Tak. Zastrž 6 hran. Nebo je tady někdo, kdo si chce zkusit pána odpálit? Ať to není všechno na mě jenom. Mám tady kolegyni Lenku Koryťákovou. 2, 1. Jo. Ano, tak zachránila momentálně život. Musíš si říct, že tě zachránila život, protože když bys jel na motocyklu a vyboroval by ses a neměl bys to na sobě, tak tady třeba nemusíš být. Tak. Takže pojď ho vysvobodit, Jiříku. Ne, vždycky to musí takže být jakoby pod tím motocyklovým oblečením. Ne, jako na tričko. Vždycky ta vesta musí být zakrytá. Máme tady záchranku. Ale vypadá vymakaně, jo. To ještě není na koupě, teprve bude. Teď mu to roztrhnete zip na té bundě. Kričí. Ty máš těho za nohu. Jako ono to ne, jde to poznat, no, jako, jo? Jo? Je to fesovní. Na tělo jo, ale nepřipadne mi, že by se ten objem nějak moc zvětšil. Zvětšil se? Já to možná, tak já jsem viděla akorát z toho boku. Jo, tady to vidět. Vypadá, že jde zrovna v době. Výborně, takže potles, děkujeme. Tak, a já poprosím z aplikace Záchranka Marušku Brinzákovou, která nám řekne, co vlastně aplikace Záchranka je. Zeptám se, znáte aplikaci Záchranka? Máte aplikaci Záchranka? Někteří tady, co posloucháte, se z toho předu. Někteří kývou na souhlas a mají. Tak jenom pro ty, co neví nebo neznají, aplikace Záchranka je vlastně oficiální aplikací zdravotnických záchranných služeb u nás v České republice. S tiskem jediného tlačítka vlastně v aplikaci si přivoláte záchrannou službu, standardní hovor na linku 155 a zároveň ta aplikace odesílá nouzovou zprávu, která obsahuje vaši přesnou polohu, informace, které si vyplníte ve svém osobním profilu, kolik máte baterky v telefonu, jestli jste připojeni na internet a podobně další informace. Asi tady u Aleše, protože samozřejmě to je úplně jako specifický, protože jsme tady proto, aby jsme jezdili bezpečně.
to je tady to hlavní. A tady s pánama se asi budeme bavit o technice a těžko mluvit o bezpečnosti, když člověk dobrovolně sedne na něco a jede, sice mu nikdo neví, jede do protivky. Ale Aleši, asi ty bys asi k té bezpečnosti máš nejvíc co říct. Tvůj názor a co bys třeba řekl, že jsi třeba ty podcenil, co by neměli podceňovat a se o tebe to bude nejlepší. Tak já vás zdravím, moje jméno je Aleš Eger, měl jsem dopravní nehodu na motorce a přel mě traktor v pravotočivý zatáčce a stalo se to rychle, stalo se to tak, že vina byla rozdělená, dostal jsem 200 korun pokuty a motorku jsem odepsal, nikomu jsem neublížil, žádnou jinou škodu jsem neudělal, přišel jsem o pravou dolní končetinu a funguji dál, už je to dlouho, na motorce jezdím a byla to moje zkušenost v provozu. Pracuji jako řidič autobusu, v Praze jezdím s MHD a řekl bych, že to mě hodně dalo, že jsem zjistil, že vlastně provoz je taková specifická věc, pohyb v provozu, že začíná už někdy v dětství. No, tak já bych chtěl říct, že já vlastně žádný problém nemám, naopak já jsem svůj problém při nehodě odložil, protože veškerý problémy, které máme my jako lidi, tak jsou v hlavě, nejsou na těle. A většinou to je tak, že přeceňujeme své síly, anebo že jsme ovlivněni nějakým trendem, který je nastolený. V současné době dobrý člověk, nebo člověk, který jezdí na motorce, tak se bere, že je dobrý, když má dojetou gumu a ošoupaný slider kolení, v lepším případě loketní, což já považuji za absolutně nesmyslný trend. A je to tak, že se prodává to, co počem je poptávka. A myslím si, že je daleko náročnější jezdit podle dopravních předpisů a každý, kdo si myslí, že jede na 50-90, takže jede pomalu, tak dělá velkou chybu, protože ta omezená rychlost tam je z nějakého důvodu a ta situace v nečekané chvíli se může tak změnit, že v podstatě problém nastává ve chvíli, kdy nejsme schopni reagovat na danou situaci a co se týká jedné nohy a rovnováhy, tak to jsou takové věci, které nemůžete vlastně pochopit, protože máte motorický centrum daný tak, jak máte, máte ho rozdělený na dvě nohy, na dvě končetiny. Já to mám jinak a začal jsem vlastně po nehodě úplně od začátku, jako kdyby jsem se narodil. Aleši, díky, že se ti daří, já tady se posunu dál, protože všichni jsou tady ve Vídni. Tohle je Pavel Kubera, já se nebojím říct, že je to jeden, co se týče jedné stopy, tak jeden z nejrychlejších Čechů vůbec. Když se to, jo, protože ty se věnuješ takovému hodně zajímavému sportu, který se u nás už moc nejezdí, vlastně se přestal jezdit, když bych to tak řekl, takže takovou krátkou, Pavle, pozvánku k tobě na stánek podívat se, samozřejmě to, co je důležitý, tak Pavel je zástupce společnosti Laser, helem kvalitních a známých, které se ta firma se věnuje právě bezpečnosti a vývoji jako hrozně moc, takže s ním si určitě o těchto věcech může popovídat. No a když představíš tuhle záležitost, tak bys taky mohl říct, jak se na ledu při rychlostech přes 220 km v hodině, vlastně jako jestli tam vůbec jsou nějaká jako bezpečnost, jo? Protože my jsme na akci, kdy se snažíme říct lidem, jezděte bezpečně, oblíkejte se pořádně, dejte si dohromady pořádnou výbavu, že když se něco stane, tak vás to zachrání a vlastně vy všichni, jak tady jste a ty úplně jako na začátku, tak jdete tak trošku světlu stříc. Jako. Tak já musím říct, že sice žiju vteřinou a proto se rád účastním pravidelně tady té akce, ale žiju tou vteřinou na těch uzavřených tratích. Krásně o tom mluvil Aleš, kdy já se vyřádím na ty uzavřené trati a pak když jedu někde do provozu s klasickým motocyklem, tak už nepotřebuji si nic dokazovat. Jo? Mám to prostě, že ten cíl je ta cesta a že se mám někam dojet a tam samozřejmě se mám taky vrátit. A to, jak jste to uzavřeli, myslet za ostatní, to je asi ten nejsilnější moment celého toho. Nemám ten absolutní rekord, protože přeci jenom jsme malý český tým, je to o partě kamarádů a o tom, že prostě přes zimu v státovou garáži tady šroubujeme šesky šrouby nabroušený do pneumatik, takže nemůžeme konkurovat takovým velkým týmům, jako třeba má Indián americký. A
Co se týká nějakého držení rekordu, já to zase tak neberu. Jo. Pro mě je to spíš, že já si chci něco dokázat, něco zažít, mít svou pěkný zážitek. A ve Švédsku na té 4-kilometrové trati se měří letmej kilometr. Prostě máte několik fotobuně, který sbírají rychlost. A nám se povedlo zhruba 220 km hodině průměrnou rychlostí na té ledové dráze. Návštěvníky. Tak jak na stánku vidíte ten rozestavený speciál, my jsme jeli s Hard Island, teď jsme to přestavili na adaptivní tlumení, takže budeme moci pohybovat o něco větších rychlostech do budoucna. A absolutní top rychlosti na ledě, tak v jiné kategorii přeplňovaných čtyřválcových motorech je rekord průměrné rychlosti 330 v hodině. Auta jezdí tak zhruba kolem 340-350 v těch top kategoriích na tom ledě. Zajímavý je, že ten led má odpor asi 15-20%, to znamená ekvivalent jízdy na betonu nebo na asfaltu bude větší. Jo. Tak řekněme, že těch 220 bude reálných 250, 330 bude 350-360 v hodině. Zajímavý porovnání, nebylo to teda na stejné dráze, ale stejná stavba, podpořená velkým týmem, od tlumení Votohlince, přeplňování, tak zajela 189 průměrnou rychlost. Byla o tom reportáž na CNN. Musím jít semka, protože abych nestal před tím reproduktorem. Tak, Marťa, jednoduchá otázka. Co tě vedlo k tomu, že jsi rozhodla, že z pozice jako diváka se staneš závodnicí? Já jenom řeknu, všichni tyhle ty tři lidé tady, co závodí na přírodních okruzích, závody motocyklových klasiků, nebo se to správně jmenuje motocyklových veteránů a klasiků. A my si tady uděláme teďka takovou trošku jakoby propagaci těch závodů, protože si myslím, že to je naprosto jedna z nejhezčích aktuálních kategorií, kterou v České republice prostě můžete vidět. Já to mám bohu dík od svého tatínka, který je bývalý závodník, jezdíval tenkrát za AMK Pisáky, takže jsem to měla všechno v podstatě doma. Takže odmala vlastně ty motorky prostě miluji, je to v krvi. Dobře, ale takových děvčat jako bude víc, ale že se zrozumá, tak já jdu taky jezdit prostě jako. Hlavně co na to říká maminka v tu chvíli. No takhle, můj tatínek, protože jsem chtěla jezdit už 16 letech, který mě to bohužel zakázal, řekl svůj jediná dcera, takže ne. A pak vlastně vždycky mě k tomu hrozně táhlo. Pak jsem si ve 30 udělala řidičák na motorku a prostě je to asi teďka pátá sezóna. Prostě jsem se rozhodla, o tatínek teda bohužel zemřel, a tak jsem řekla, že ho budu v tom jako kdyby provázet, jako kdyby tu generaci toho motocyklu, jakože, takže jezdím díky tomu a miluji to. Takhle ta 125 z roku jakého? 72. Z roku 72, tak odhadovaný výkon je to asi nejrychlejší 125 vůbec v těch závodech a výkon asi přes 40 koní, což jako je už to proti fyzice. Vy byste mohli předvést, jaký je rozdíl, jestli vůbec tam je rozdíl u těch stanovnicích závodů mezi vybavením jezdce a mezi vybavením jako na silnici a mezi vybavením jezdce na ty závody. Nebo co používáte jako ochranné prvky, které jsou, a teď je otázka, jestli jsou předepsané, a nebo jestli prostě je to na vás, abyste si vzali věci bezpečný. Jak se tváříte na páteřavý věci a takovéhle záležitosti? No, tak já bych začal helmou. Helma musí být česková homologace už dneska. A samozřejmě čím dražší, tím kvalitnější. Bohužel je to tak, ale jak říkám, já helma začíná na 15 tisících, ale zdraví mám jenom jednu. Kombinéza v podstatě výrobce je milion, hlavně musí to mít výstuhy, tady rozkaz. Takže musím říct, tady výstuhy, na zádech výstuhy, teďka tady na bokách by měly být, možná i na prdelce, no a hlavně kolena, tam jsou i slidery, že, protože se vesměs snímáš vrchol po zemi, no a to je tak všechno. Potom dovnitř by měl být páteřák, ten má tady. Samozřejmě zase co nejkvalitnější. To je člověk, no, který jsem hrozně rád, že za náma přijel. Ostatně, když se podíváte tam na ty kusy, které jsou v těch stanech, je tam celá výstavka těch závodních strojů, tak je tam více strojů prostě od Pavla Millera, MCR, Miller Cafe Racer. Pro mě je to naprostý guru, protože tenhle člověk stavěl vlastně motorky,
tady v Čechách už za totality. A málo kdo to ví, že úplně máme takového člověka, ale každopádně bavili se tam na jinou věc. Jako já vím, že ty máš už po hodně jako operacích a tak dále. A stejně po tom všem, po tom, že tě vidím občas, jako, že se dbají dál, že jsi musel na operaci a tak dále, ale pořád tě vidím na té motorce, jako, že jezdíš ty závody. Takže zkus uzavřít tady tu debatu za sebe, tím, jako, že prostě s věkem to jako nekončí. Jo? S věkem to právě začalo, protože já jsem závody začal jezdit, až jsem šel do důchod. Ale je fakt, že mám už třikrát přešroubovaný klouby, takže od doktoru mám, že už bych neměl, ale jako ono to nejde. Prostě. Jak to člověk od 15 let začne jezdit na motocyklu, tak už potom to nejde jako s tím přestat. No. A hlavně vás to drží pořád. Takové nějaké včino radosti, a je to, mám tady kamarády, kterým pomáhám. Kluci z Motovýchany, já vás poprosím, jestli byste kvůli z vlastní bezpečnosti udělali krok dozadu, zůstaňte takhle krok dva dozadu, protože dva kroky jsou tady. Je to kvůli vaší... Je to kvůli vaší bezpečnosti, ne, že bychom vás chtěli nějak vyhánět, ale je to kvůli tomu, aby nedošlo k nějakému zranění. Já jsem říkala, že tohle předvádíte úplně
na jiném prostranství k tomu máte jiné možnosti. Takže jsme rádi, že to dokážete i na takovém zúženém prostoru. Tak Ondro, co ty Moto Gymkhana? Jak dlouho to jezdíš? No, já teda se věnuju Moto Gymkhaně už od začátku, co u nás v republice Gymkhana se narodila, což je zhruba rok 2011. Já se omlouvám. Není to taková sranda, jak to vypadá. Ty jsi svozil zadek. Přesně tak. Jo, sami vidím. Kdybyste nás viděli někde jinde, tak by to byl ještě trošku jiný zážitek. Já beru jako naprostý úspěch to, že jsme tady teďka nic nerozbili a nikoho nezranili. Takže děkujeme moc, jinak oba dva kluci jsou instruktoři motoškoly. Takže jak souvisí motoškola? Nebo co učíte v té motoškole? Učíte motogymkhanu? Nebo jak pracujete s těmi jezdci? No, motoškolu děláme nějakým pátým rokem zhruba a dost často se nás na tohle lidi ptají, docela dobrá otázka. Ona totiž ta gymkhana původně nevznikla jako sport, ale vznikla v Japonsku jako účel k tomu, aby prostě japonský policajti byli rychlejší než ty, co je honí. Nebo než ty, co honí. Jo, takže tím jako v podstatě odpovídám na všechno. My v té motoškole neučíme gymkhanu, ale pomocí metodiky z motogymkhany tak jsme schopni za jeden víkend, ať už ze začátečníka nebo z nějakého zkušeného jezdce, tak jsme z nich schopni, možná to bude z nich blbě, ale jsme z nich schopni udělat trošku jiný jezdce. Máme tady jeden exemplární příklad tady v tom růžovém tričku. Ne, opravdu, ta motogymkhana, ono se to na první pohled zdá, že se to jezdí pomalu, ale sami jste asi viděli, že se jezdí na plný plyn a teda na tvrdý brzdy. S tím, že ty brzdy se střídají opravdu každý 2-3 vteřiny a... Tak, Karel Abraham, asi všichni znáte. A já opět předám mikrofonem muži, který tě Kájo vyspovídá. A já vás potom pozvu, až tady Kája odjezdí, tak bude autogramiáda tam na stánku, hned naproti toho Dunlopu. Má Karel své místo, tak tam určitě přijďte. Ty jsi vlastně náš nejznámější, možná ze světového hlediska jsi určitě nejznámější motorkář a určitě jsi nejrychlejší a nejznámější český motocyklový závodník. To prostě je. Ale dneska jsi tady v úplně jiný roli a to je to, o čem jsem s tebou chtěl mluvit, protože ty jsi už hodně let třeba aktivně věnuješ právě motocyklové škole a kurzům. A já jsem zjistil jednu věc, že když si vezmu, jak dlouho už existují jako v České republice různý motoškoly a že jich není málo teda, to je další věc, tak jsem si říkal, jako, že to bude taková vlna a že to zase začne ustupovat, že lidi se nebudou mít zájem jako učit a myslí si každý samozřejmě, že spolku všechno jako chytrost a že už se jako na té motorce nemá co naučit. No, ale zjistili, že to vůbec není, že když je kvalitní motoškola, zrovna konkrétně ta vaše, na okruhu brněnským, takže ty termíny jsou prostě vybukovaný. Ten nejrychlejší jezdec to určitě, no určitě to bývalo tak nějak víc pravdou než teď, protože teďka už vlastně nezávodím 2-3 roky, takže kluci, co závodí, tak samozřejmě jsou zase o ten level dál v tuhle chvíli. Nicméně s těma motoškola máš naprosto opravdu. Těch motoškol je u nás opravdu hodně a myslím si, že je super, že lidi mají příležitost učit se jezdit na motorce od profesionálů, od kluků, kteří s tím mají spoustu zkušeností, ať už těch dobrých nebo i těch špatných, protože to k tomu taky vlastně patří a můžou ty svoje zkušenosti předat dál vám, který třeba je potřebujete, nebo kteří máte čerstvě řidičák, nebo kteří prostě jednoduše na začátku roku se do toho chcete trošičku dostat. Naše motoškola na okruhu, my jsme tady před chvíličkou bavili, jak dlouho ji tam vlastně máme, já řeknu, že 20 let, asi to není přesný číslo, ale opravdu hrozně dlouho. Samozřejmě těch instruktorů se tam vystřídalo už spoustu, ale myslím si, že každým rokem tu motoškolu jenom zlepšujeme. Takže to bude ukázka vlastně toho, co třeba se můžou lidi naučit právě u vás v motoškole. A to, co jsme tady neřekli, že Kaja je jeden z instruktorů, nebo jsme to nezdůraznili, a když se potom podíváte na to portfolio, tak zjistíte, že nebojím se říct, že kdo nejen v motorsportu, ale v motorkách trochu něco znamená, tak ve vaší škole dělá instruktora. Jsem zjistil, že máte neuvěřitelně jako zajímavý jména tam, takže určitě to stojí za to. Takže co dneska předvedeš? Tak já bych ještě zpátky k tomu instruktorování, je to tak, já vlastně dělám instruktora teda na motoškole v Brně, kde už jezdím, já nevím, 15 let nebo nějakou takovou opravdu hodně dlouho, takže s tím mám hodně zkušeností, kromě teda
civilních motorek, tak učíme právě třeba českou policii, policii České republiky, kdy vlastně taky učíme ježdění a spoustu dalších i třeba státních složek, takže s tím máme neskutečné zkušenosti, máme tam lidi, jsem tam já, je tam Carlos Táborský, což je vlastně novinář, aby zkoušel snad úplně každou motorku, která, na které se dá jezdit, je tam například Adam Pešil, který zase umí s tou motorkou naprostý divy, vlastně jezdí stand, takže pozadní, popřední, všechny takový ty kraviny na té motorce, takže tu motorku zase ovládá jiným směrem. Prostě to portfolio naše je opravdu zajímavý a určitě tam každý najde toho, který mu zodpoví tu jeho otázku. Jinak já tady teďka předudu tak úplně zlehka, jak jít na brzdy na motorce, což je vlastně jedna z věcí, které se věnujeme, to je jedna taková ta zastávka, jeden ten úkol, který se tam snažíme splnit, jak na takovou, s takovou motorkou jakoby krizově rychle zabrzdit. Ono tady je taková malá rovinka, my ve skutečnosti, když to učíme na okruhu, tak jdeme na polygon, což je vlastně obrovský areál, kde jsme rozděleni do několika skupin a toho prostoru je tam strašně moc, je tam skvělý povrch, takže ani nikdo nemusí mít strach, že by tam byla nějaká nečistota nebo něco, co můžeme najít na silnicích, takže tam jsou ty podmínky úplně jiný, nebo o dost jiný, takže určitě doporučuju, abyste přišli. Samozřejmě jednou z věcí, kterou tam určitě dodržujeme, je bezpečnost, takže i když to možná nevypadá, tak já jsem motorkářsky docela oblečen, nebo teda za chvilku budu, až na sebe hodím ještě helmu, bundu a rukavice, ale co třeba ty kalhoty, to vypadá, jako jsou to obyčejné kalhoty, relativně, ale jsou samozřejmě motorkářský, takže při pádu samozřejmě zachrání člověka poměrně dost pod ty, vypadají jako tenisky, ale jsou to kotníkový motorkářský tenisky, takže zase chci zopakovat, to, co budu mít na sobě, je opravdu motorkářské oblečení a je to opravdu hodně, hodně důležitý, aby člověk, když na té motorce jede, tak byl připraven a oblečen správně. Všechno zvládnu, protože ještě musím fotit a natáčet videa. Ale uvidíte opravdu jenom ten naprostý základ toho, co se u nás na motoškolách na Masarykově okruhu učí, protože jak už to Kája několikrát zmínil, tam ta výuková plocha je trošku jiná. Začínají na tom polygonu, kde těch stanoviště X. Jedno z těch stanovišť je právě i krizový brzdění, který je samozřejmě i v tom běžném provozu velmi důležitý. A výhoda toho, že se to učíte na polygonu a ne někde právě na parkovišti a tak dále, je v tom, že ta výuková plocha je na to perfektně připravená. To znamená... Perfektní, děkuju. Ještě bych to párkrát zopakoval. Já jak mluvím, tak nestíhám natáčet. V škole řeší rychlé, dynamické, správné rozjetí. A se všema těma věcma, které vlastně se naučíte na tom polygonu, nebo si je lépe osvojíte, natrénujete, ty se vám potom vyplatí na té velké závodní dráze. Ještě dáme určitě alespoň jedno rozjetí. Jenom bych ještě zopakoval, není to jenom o tom krizovém brzdění, o tom plynulém a svižném rozjíždění, konkrétně na tom polygonu se jezdí různé typy zatáček, je tam namotaná malá dráha, je to slalom, jsou to věci, které vám pomůžou se zručností a já předám slovo tomu nejpovolenějšímu. Říkal jste úplně perfektně, já jsem spíš chtěl dodat, že samozřejmě tady jsem předvedl nějaké brzdění, zadní kolo šlo trošičku do vzduchu, což jsou všechno věci, které se tam snažíme naučit vás, abyste tu motorku dokázali ovládat, i když se nechová úplně standardním způsobem, ale učíme tam spoustu věcí, které vy nevidíte, takže třeba jaký způsobem zabírat za brzdu, že máte používat jenom dva prsty ideálně, tak abyste motorku pořád měli pod kontrolou, nepřidávat si do toho brzdění, což je samozřejmě veliký problém a bohužel hodně lidí to dělá, může to člověka z motorky zhodit, jakým způsobem používat spojku, jak se rozjíždět správně. To jsou všechno věci, které tam pokryjeme, o kterých se bavíme a na každý ty zastávce, kterou děláte. Já se třeba zrovna brzdění tam věnuju, takže o tom mluvím i teď trošku víc. Tak tam pojedete prostě třeba 20krát, přijedete, zabrzdíte, já vám řeknu, co zlepšit. Vy to zkusíte další. Nemusím znovu, jak jsem říkal, nemusím vůbec cestovat. Karabrahám a Bája. A pořád platí, že člověk, který jezdil prostě MotoGP, tak je prostě pořád nejznámější český motorkář, závodník a dlouho tomu tak ještě asi bude. Tak já děkuji. Takže
Karel nám odjíždí a odjíždí na své stanoviště za tím Dunlopem, jak jsou kluci z Botovínchany. Ondro, zamávej, tak hned naproti je vlastně Karel Abraham a začne jeho autogramiáda, takže pokud chcete podpis fotografii s Karlem Abrahamem. Ještě, co se týká jízdy na motocyklu, což mnozí zapomínají, když jezdíte, zkoušejte vypínat blinkry. Je to takový docela velký základ motorkáře. Po 5 minutách nebo prostě po jaké době vždycky si zkusit šáhnout, jestli nemáte zapnutý blinker. Je to opravdu z důvodu bezpečnosti, protože jakmile ho zapomenete, lidi, ostatní řidiči si můžou všímat, že třeba pojedete doprava, vědou vám tam. Takže pozor na tuto skutečnost, jo. Nezapomínejte vypínat ty blinkry. Jezdí normálně ve výkonu služby, tak to není, že by měli zvlášť motocykly na tyto ukázky, ale s těmito motocykly jezdí ve službě. Takže
Je to vaše, pánové. Thank you.
je. Velký potlesk za to, co umí se svými motocykly, jak jsem říkala, že to policisté s těmi motocykly mají ještě výkon služby, nějak ty motocykly nejsou upravené pro tady tuto jízdu, takže jak skončí tady, jdou s tím zpátky do služby. Jinak policisté z tohoto mototýmu, z Krajského ředitelství policie Moravského kraje, jsou jediní v celé České republice, kteří dělají tyto ukázky, kteří ovládají svůj motocykl takovým způsobem a my jsme rádi za to, že se můžeme tím pochlubit. Takže rozloučíme se, protože dneska to byla poslední jízda. Matez, Bauťák, Míša Řežuka, Zobír, Zajíc a David. To jsou policisté z Krajského ředitelství policie Moravského kraje z našeho mototýmu. Takže pokud byste měli zájem nastoupit policii České republiky a být jedním z nich, tak neváhejte a přijďte na stánek našeho personálního odboru. Tak a já tady mám hosta. Pojďte za mnou, pane faráři. Já nemám desky, pane faráři. Já jsem mě někde odložila, já nemám desky, už je vidím tak. Že motorkář a přijel na Yamaze 650. Je to tak, pane faráři? Je to tak. Tak, pan farář je tady od toho, aby vám motorkářům požehnal, takže já mu předám slovo. A potom, kdybyste s ním chtěli hovořit třeba o samotě nebo v menších skupinkách, tak vlastně vedle altánu je takové malé atrium, tak tam pan farář bude a můžete za ním přijít. Takže pane faráři, je to vaše. Já děkuji, dobré odpoledne. Bylo řečeno, že jsem motorkář a je důležité, abychom, když nastupujeme na motorku a vyjíždíme na trasu, měli určitý rituál. Já vždycky, když si nasazuji helmu a dávám si rukavice, tak říkám takovou krátkou modlitbu, ve které prosím o tři věci. Ta první věc, abych si té cesty užil. Ta druhá věc, abych se pokochal krajinou, kterou jedu. A ta třetí věc je, abych se šťastně vrátil. A my, vždycky, když se žehnají motorky nebo motorkáři, tak máme vzpomenout na všechny ty, kteří jsou na cestách. Především na ty, kteří třeba se na motorce zranili, nebo když člověk jezdí a vidí různé pomníčky kolem cest, tak aby vzpomněl i na ty, kteří už tady mezi námi nejsou. A proto Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Zdravas Maria, milosti plná Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Takže pěkný zbytek dne. Děkuju, pane faráři. A taky vám určitě si zaslouží potlesk, pan faráři, protože máme faráře na akci Neží vteřinou, na akci pro motorkáře, tak nám přijel farář motorkář. To je krásné. Takže děkuji panu faráři. A teďka poprosím, bude za chviličku ukázka zase airbagových vest, Biker's Crownu a Besipu. Takže kdo budete chtít si vyzkoušet, pane faráři, vyzkoušíte si vestu. Tak, takže máme jednoho dobrovolníka. Takže když byste si chtěli vyzkoušet airbagové vesty, jak Biker's Crownu nebo od Besipu, je to tady pro vás. Asi za dvě minutky sem přijďte. Ono sice začíná trošku poprchat, ale já myslím, že nejsme z cukru, že to zvládneme. Jinak bylo řečeno, že dámy se nemusí bát, že silikony to nějak nezdičí. Pane faráři, jak je to je?
jste takový... Je to necviklý. Vy jste jak plišovej média, takový měkej. Už nás plaskává. Majore, teda, ty máš ramena. Jak je to pocit, Peti? Je to úplně perfektní pocit. Jak v polštáři, když zabalem. Tak, Janíčko, pojď nám k tomu něco říct. Já jsem zástupce firmy Bikers Crown, máme 12 poboček po celé republice, nejblíž Olomouc nebo Brno. Tady tyhle ty věsci, nebo tedy tyhle bundy, vesty, pardon, jsou autonomní airbagový systém, který funguje na bázi elektroniky, není tam žádný připojený k motorce, má to vzadu gyroskop, tady když otočíme pana faráře, dvě bombičky a gyroskopy, který neustále vypočítávají, jestli ta vaše jízda je bezpečná, nebo i když stojíte, jestli stojíte v bezpečí ve chvíli, kdy ta vesta zaznamená nějaký neúplně vhodný pohyb, tak se aktivuje a takhle to vypadá, když teda přijde k aktivaci. Jinak vesta pomaličku, tyhle dvě vesty jsou nafukované pomocí kompresoru. Pokud se stane havárka, tak ta rychlost toho nafouknutí je mezi 20 až 40 mikrosekundami, čili v podstatě ani nezaznamenáte, že ta vesta se nafoukla. Co je náplní? Je tam argon, který je vzadu v bombičkách, nemusíte se bát, není tam rozbuška, je tam jenom pojistka, která se uvolní. Oproti těm trhačkám opravdu je to trošičku jinde ta technologie, protože nepotřebuje žádný spojení s motorkou, funguje sama v sobě. Tak ta hlava lítá s tou přilbou. A ještě nechně všechno. A když pak vám ukážu, co udělá vlastně, jak vás zafixuje ta airbagová vesta, jak vám ochrání vlastně ikonec té páteře, hrudník vám ochrání veškeré důležité, nejdůležitější orgány. Takže já... Ne, to je právě krásný, že vy si takhle pěkně pomůžete, vyzkoušíte si to v obě. Ten nátah je asi na 30 kilo, takže to chce omotat okolo ruky, bouchnout, zatáhnout pořádně, škubnout. No jasně, vytrhnout tu kuličku pořádně. Ale jakkoliv, klidně takhle. Jo, úplně v pohodě. Přesně klidně takhle. Tak 3, 2, 1, teď! Když jsi pocity. Mám smíšené pocity. Já už ucházím, je to dobrý. Klidně si pouchni. Ale vidíte, že tu hlavu, já nemůžu hýbat ani tou hlavou, že tu hlavu to nepustí ani dopředu, ani dozadu, že máte chráněnou tu krční páteř. Ty vole, sundej to ze mě. Vypněte to se stejně. Jako chcete to někdo zkusit, je to opravdu dobré si vyzkoušet, co vám může zachránit život, co vám může zachránit nohy a někdo z motorkářů. Teďka už jsi vyfukuješ, teď už se vyfukuješ, ale ono to nepustí a tam to... Alpinstar zastává jiný názor, zastává to, že když havarujete, tak ta hlava by měla kousíček uhnout, aby nebyl tvrdý náraz a nedošlo k fatální zlomeniny páteře. Tady vás to kousíček pustí, takže tam nějaká možnost je a nejde k tomu nejhoršímu, co může dojít. Děkuji. Já poprosím, jestli mě slyší Pavel Kubera, aby přišel za náma, Pavlíku. Takže odpočítáme. 3, 2, 1. Dobrý, no. Aha, taky vám nedošel ten hlas, že? Trošku víš. Tak, já se vyzmokl. Já víš, co jsem se tě chtěla zeptat, Pavli. Řešíme tady airbagové vesty. Uděláš řešíme test. Tady na přilby.
Tak, co nám k tomu řekneš? Tak, díky. My jsme sebrali data z celosvětového používání přilep. Krom toho, že jsme zjistili, že zhruba 60% motorkářů jezdí s o číslo větší přilbou, což není úplně dobrý, protože při nárazu mi ta mezera v té přilbě ještě zase zrychlí ten mozek vůči lebce a vůči tomu polstrování ty přilby a spíš si způsobím horší zranění, než kdybych jí měl opravdu těsnou. Ale sebrali jsme data, zjistili jsme, že 35% nárazů na té přilbě, jestli mi ji zavřeš tady tu, ať je to vidět, tady vepředu. Na nějakou pojistku. Tak. Tak jde tady na tu bradovou část. To znamená, všichni, co jezdí v otevřených přilbách, tak mají zhruba jednu třetinovou šanci, že při tom pádu bude ta deformační zóna jejich brada. Zhruba dalších 20% jde sem, jo. Takový to, aby někdo spadl na... udělal stojku, tak tam je asi 0,5% jenom. Máme tam ve stánku tu statistiku na banneru, můžete se mrknout, je ta přilba tam rozšafovaná přesně podle toho, kam jdete náraz při tom pádu. Docela zajímavý vidět. Vlastně rekordman v najíždění neuvěřitelného množství kilometrů na motocyklech, myslím, že vlastně na motorkách najel úplně nejvíce všech Čechů určitě. Ale minimálně by nám mohl říct, odkud teďka přijel, protože úplně nevypadá, že jsi přijel z Prahy na výlet. Jo? Ne, tak úplně ne. Nazdar, kamarádi motorkáři, jsem hrozně rád, že tady můžu být mezi váma. Čau Ondro, tady je to dneska samej Ondra. Ještě je tady nějaký Ondra, prosím vás. Tady, no, říkám plno. Jsem hrozně rád, že tady můžu mezi vámi být, že vás můžu pozdravit. Jsem hrozně rád, že mě taky uvedla nejkrásnější tisková mluvčí české policie. Ještě pořád. Tisková mluvčí, jo, vynikající. A já jsem hlavně rád, že vám můžu přijet ukázat motocykl, na kterým jsem se právě vrátil z Řecka. Proč z Řecka? Ten motocykl Royal Enfield, jak vidíte, se jmenuje Meteor, takže bylo by škoda, aby někdo s Meteorem nedojel do řecké oblasti Meteora. Jednoduchá otázka, Jardo. Ne, počkej. Teďka pro všechny a potom já řeknu, že Jarda zřejmě, aspoň tak očekávám, že tamhle, kde je stan právě Royal Enfield a motozem, tak asi se tam bys mohl s motocyklem přesunout a kdo bude určitě chtít, tak myslím, že využijeme Jardu i na jako malou autogramiádu, 100%. Ale Jardo, teďka řekni, kolik máš teda teďka najeto v kilometrech? Dneska asi 480, to není zase tolik. Ne, ještě to si mě přived na myšlenku. Já tady sice kartičky mám, k tomuhle motocyklu budou zvlášť kartičky samozřejmě z té cesty, ale jestli vám to nebude vadit, tak já dneska tu autogramiádu, kterou uděláme, tak to bude na kartičky se značkou Indian, taky značka, kterou velice rád jezdím. No a kilometry moje současný, vy to víte, že prostě jezdím ty miliony, můj celkový sen jednou v budoucnu je celkem najezd 2 miliony kilometrů. Momentálně jsem na čísle 1 675 000. Málo co, blbý, já vím. Já se vynasnažím, aby to bylo lepší. A zatleskáme Jardovi, ale já myslím, že to zvládne, protože on jezdí pořád. Takže kdo se chce s Jardou potkat, najdete ho určitě na chvilku u Enfieldu. Takže ještě rozlučkové slovo, jsem hrozně rád, že jsem tady mohl být s váma, ještě budu. Užijte si sezonu 2022, mějte se krásně a loučím se s vámi svým typickým pozdravem, ať to jezdí. Tak my tady máme ještě dotaz, Peťa se ptá, ne já, ale to je taky Peťa, taky no. Kdy, my tady, no my to tak máme, už tady hřmí nad tebou, vidíš to? Se zvrátila na tebou, začalo hřmít. Motorkáře nerozhodí. Hele, kdy jsi naposledy seděl v autě? Jako řidič. Myslím si, že na vojně. Já jsem totiž vojenský řidič, já jsem měl našlápnuto na slibnou kariéru tyráka, ale pak nějak se stalo, že jsem začal tíhnout k té jedné stopě. Takže Jardo, děkuju, pozdravuj ženu, přesuň se tam ke svým a my tady se ještě pomstíme tady kolegovi Ondrovi, protože autobus mu neodpustím. Hele, to je autobus. Motocykl, to je motocykl odboru dopravní služby krajského ředitelství policie Jihomoravského kraje, to BNV 1250. Slyšíš tam někdo slovo autobus? Neslyšíš. Tak, Peťo, odpal ho. Takže 3, 2, 1, teď!
Tak. Tak budeme 2 minuty čekat, že? My ti to sundáme. Ale řekni mi, co ty, jakoby... On to zvládne, že... Co ty a jako ty doplňky, airbagový vesty, páteřáky, taky to přece musíte mít. Hele, já bych to řekl... Hele, takže seš to ty, děkuji, tak jak je to sundáme. Já si troufnu říct, že jsem jeden jak Jarda má najetý nejvíc Čechů kilometrů, tak já si troufám říct, že mám nejvíc napadáno, protože ono naučit se gymkánu není vůbec sranda. Takže postupem času jsem dospěl vlastně k tomu, o čem mluvili kluci závodníci na veteránech, že prostě ta výbava musí být maximální, jaká může být. Pro mě samozřejmě airbagová vesta úplně na té uzavřené ploše není, protože bych každých 4 hodiny dával novou bombičku. Takže, ale nicméně zkoušeli jsme to, na motosalonu jsme na motorkách na tom padali schválně a rozhodně je to úplně jiný pád. V tu chvíli se člověk prostě nemusí tolik bát, když o nic nejde. Samozřejmě ve chvíli, kdybych letěl pod kamion, tak je to něco jiného, ale věřím tomu, že ta airbagovka dokáže ten život fakt zachránit. Tak, děkuju, my to tady ještě budeme vyměňovat, takže když byste náhodou měli ještě někdo zájem vyzkoušet si airbagovou vestu, tak budeme pokračovat za chviličku, běžte se občerstvit, schovejte se, ať moc nezmoknete, ať vám potom není zima a já vás potom zase zavolám. Jinak pan farář je v atriu, když byste náhodou chtěli s ním prohodit pár slov. Náš bývalý motocyklový závodník MotoGP, který nám už nám uschla trať. Ještě uklidíme kužely. Tak, ještě jednou přivítáme Karla Abrahama. Jsem viděla, máš tady dvojčata. Já jsem na to byla dotazována, jestli přijdeš dvojčaty nebo nepřijdeš dvojčaty. Říkám, nevím, jestli je nechce děsit. Co tvé děti, jak zvládají zvuk motoru? Tak malé.
Tak zdravím všechny ještě jednou. No, děcka to zvládají úplně v pohodě. Jsou tady schovaní u nás na stánku a myslím si, že si to užívají taky, teda do té míry, co jenom jako 4měsíční děti můžou, ale oni okolo motorek a tak jsou opravdu od malička, samozřejmě ty první týdny ne, ale už jsme na okruhu byli spoustukrát, obešli jsme trať, byli jsme se podívat na minibajku, na děcka, jak trénují a tak, takže oni už ten zvuk znají velmi dobře a myslím si, že i tady jim to není tím pádem cizí. A půjdou ve tvých stopách? No, já pevně doufám, že ne. Ale hodně lidí, co dělá nějaký sport, já jsem dělal motorky strašně dlouho a samozřejmě určitě minimálně Kája syn, tak asi se na motorce sveze, asi na motorce bude určitý míry jezdit, ale tím vším, co jsem si prošel a vím, jak je to složitý, jak je to těžký, jak je to obrovský boj, tak bych byl radši, kdyby si vybrali trošičku jiný sport, trošku jiný zaměření. Sice nemám iluze o tom, že někde jinde by to bylo jednodušší, to asi ne, ale je to takový možná trošku lepší, když člověk neví třeba úplně do čeho jde. Takže motorkáři, to budou určitě oba dva. Tak a ty jsi tady dneska jako instruktor, teď váš instruktora v motoškole, v Brně na okruhu, co nám ukážeš, ty jsi nám tady vlastně ukazoval to krizové brždění, řekneš nám něco i o tom krizovém brždění, jak se teda správně má brzdit, nebo co by ten motorkář, když se dostane do nějaké rizikové situace, tak co má udělat? Je pravda, že dneska jsem tady na to, abych něco málo ukázal, co se týče toho, co učíme na okruhu v Brně, což vlastně děláme už strašně dlouho. Já osobně bych nějak tak střelil od boku, že 15-16 let už tam instruktora dělám a my se tam snažíme všechny naučit samozřejmě bezpečné jízdě, jak dobře ovládat motorku, ale jak právě zvládat krizové situace. Typicky, když někdo mě vjede do cesty, jakým způsobem se vyhýbat úhybný manévry, ale jakým způsobem třeba tu motorku co nejbezpečný a nejrychleji dělat s všema čtyřma prstama. A to je třeba chyba. Někdo sice říká, že OK, že mám největší výkon vlastně, že jo, když budu brzdit všema čtyřma prstama, ale není to úplně pravda. Dvěma prstama jsem schopný vyvinout stejně tak dobrý výkon, zvlášť ty brzdy, ty pumpy už jsou dneska tak výkonný, že opravdu někdo brzdí jedním prstem a zvládne to, i když to už je trošku náročnější. Ale vždycky je dobrý brzdit dvěma prstama a to z toho důvodu, že ty další dva prsty těma držím řídítko a tím pádem jsem pořád schopný manipulovat s motorkou, aniž bych si šáhnul do té brzdy. Takže vlastně, když budu držet dvěma prstama, dalšíma dvěma prstama kontrolu motorku a když budu zatáčet, tak prostě pořád mám motorku zcela pod kontrolou, aniž bych přitahoval nebo povoloval brzdu, což je strašně důležitý, protože pokud já nastoupím na brzdu, začnu naplno brzdit, tak už nemůžu ubírat, přidávat. Jakmile budu takhle pumpovat s brzdou, tak si tak strašně rozhodím zatížení ty motorky, že to přední kolo vlastně může ujet. A nedej bože, když do toho třeba zatáčím, nebo je snížená adheze vlastně toho povrchu, třeba tím, že tam je písek, voda, olej nebo něco takového, tak mě to může rozhodit a může mi to z té motorky samozřejmě i zhodit. Takže to je třeba důvod, proč brzdit dvěma prstama. Ne, bundu, přilbu, rukavice. Ještě se tě zeptám, ty se zvládneš se oblíkat a mluvit do toho. Co ty a oblečení? Já kolikrát, když vidím ty chlapce v těch kraťasích na těch motocyklech, co? Taky jezdíš někdy si tak? Je to opravdu ožehavý, ale hodně důležitý téma. Já si myslím, že když někdo vleze na motorku, tak by měl být správně k tomu vybaven a oblečen. Já jsem už to říkal při tom minulém vstupu tady, já třeba na sobě teďka mám oblečení, který za mě teda není 100%, ale po městě nebo blízko okolo baráku, jak se říká, když jezdím, tak je to 100% výrazně lepší, než na sobě nemít nic. Je to motorkářské oblečení. Já na sobě mám dobře. Bunda, ta je super. Ta si myslím, že odpovídá úplně všemu, co by měla. Ty kalhoty, ty nejsou úplně to, ale je to dobrý. Jsou to pořád motorkářský kalhoty, přirovnal bych to jako k motorkářským džínům, který jsou vlastně vybavený různýma kevlarovýma vycpávkama, mají chrániče na kolena a tak, takže když spadnu, tak určitou míru bezpečnosti mě opravdu dávají. Tenisky vypadají jako obyčejné tenisky na první pohled, ale zase jsou motorkářský. Mají tam ty bezpečnostní prvky, mají třeba zakrytý kotník, zpevněný, takže když spadnu, tak zase určitou míru té bezpečnosti mi dodají. Takže oblečení je určitě hodně důležitý. Teďka se snažím řešit i nějaký další
varianty a verze toho, co by motorkář měl mít, pokud třeba jezdí opravdu jenom na skútru po městě, protože chápu, že lidem, kteří jedou na 50-kovým, 100-kovým skútru, jenom po městě pár kilometrů se posouvají, tak se nechtějí oblíkat úplně do toho top motorkářského oblečení, ve kterém samozřejmě je vedro a někde úplně pohodlný. Takže přemýšlíme nad nějakýma kompromisama, které by se dali udělat, uvidíme, ale samozřejmě úplně top je, když má člověk koženou kombinézu, ideálně jednodílnou nebo případně spojenou zipem, tak aby ta bunda se nemohla při pádu třeba vyhrnout. Takže to oblečení je strašně důležitý a všem doporučuji, když kupujete si motorku nebo jezdíte na motorce, tak do toho vybavení, to bezpečnostní vybavení, oblečení, helmy, se nebojte investovat, protože se to rozhodně vyplatí. Tak prej já. Jak Karel už říkal, on nám tady ukazuje vlastně jenom něco málo z toho, co se u nás na motoškolách na Masarykově okruhu učí. Tahleto krizové brždění je určitě velmi intenzivní brždění a dojíždění na předním kole, ale je to opravdu o tom, že na té motoškole získáte jistotu za řidítky ve všech směrech. Učí se tam prostě celkově ta zručnost na té motorce, slalom, průjezd různými zatáčkami. A potom, když hovoříme zejména o té silniční motoškole, na které je Karel hlavně instruktorem, tak tam je to už více o té dynamické jízdě, o té jízdě ve vyšších rychlostech, sportovnější jízdě. Byť ta motoškola je úplně pro každého, tak hlavním benefitem určitě je, že potom, co potrénujete všechny ty věci na polygonu, tak na 2 hodiny vyrážíte přímo na závodní dráhu, kde se vozíte právě za instruktory. My jsme ten kurz před 2 rokama ještě celý přepracovali, je o hodně víc individuální, za jedním instruktorem se veze maximálně 5 účastníků a od těch instruktorů po celou tu dobu dostáváte velmi častou zpětnou vazbu a právě díky tomu se můžete rychleji a efektivněji zlepšovat. Kájo, chtěl bys nám k tomu ještě něco dodat? Určitě bych tomu rád ještě něco řekl a to hlavně to, že tady ten kurz, o kterým se teďka bavíš, co tady říká, že s klukama děláme, je úžasný, protože tam máte kluky, nebo jsme tam jako instruktoři z různých kategorií, jeden je tam Karlo Stáborský, například novinář, který opravdu zná perfektně skoro každou motorku, je tam Adam Pešil, který zase umí různý psí kousky s těma motorkama, takže vás opravdu naučíme nebo zodpovíme jakýkoliv otázky budete potřebovat, ale těch motoškol na brněnském okruhu je spousta, tady tu, za kterou mluvím já, tak je taková ta rozšířenější, ale jinak máme motoškolu Start, která je vlastně pro ty začátečníky, máme motoškolu Start pro holky, což je úplně super, protože tam jsou holky sami spolu, takže některým ženským to vyhovuje víc, takže vás tam taky rádi uvidíme. Je tam motoškola Pozadním, což zase se naučíte motorku ovládat trošičku jinak, naučíte se jezdit po zadním kole. Je tam motoškola offroadová, je tam Hard Enduro, což je vlastně pro ty, co máte offroady, co máte adventurový motorky, tak tam se s ní zase naučíte zacházet o něco málo víc, takže když se podíváte na naše stránky, tak určitě uvidíte spoustu možností a variant, který u nás na okruhu máte. Tak jo, tak já strašně moc děkuju, ať se ti daří. A takže Karel Abraham, když byste ho hledali jen na, tam na stánku naproti Dunlopu, tak pokud byste měli zájem o podpis, o fotografii, tak klidně můžete za Karlem. Tak a teď se nám pomalu chystá Ondra Krupič Kroupa a Jirka, kluci z Motokinchany. Ale než se nám tady nachystají, než si připraví kužely, mezi kterými budou jezdit, tak budeme odpalovat. Budeme odpalovat opět airbagové vesty a nafukovat s Bikers Crownem, tak chrání nám tu páteř. I ten konec té páteře. Když dáme slečné přilbu na hlavu, tak když zakloní hlavu, předkloní doleva doprava, tak vidíte, že ta hlava nám tam trošku odpočítá. Pomotej si to kolem ruce. Tak, takže tam ne, tam si to budou odpalovat mezi sebou potom. To ty foukneš? Tak, 3, 2, 1, teď. Pěkně. Dobrý? Tak a teď vidíme, ta hlava se nám hýbe, ale není to takové vyklání, že nám to podrželo i tu krční páteř. Takže když bychom do ní bouchli třeba baseballkou,
tak ona nic neucítí. Jo, takže já se tady potom bouchnu do někoho jiného. No a tam máme dalšího dobrovolníka, takže nám to Jirko vyfoukni. Ty poprosila pana Leda Běla, kdyby byl tak hodnej. Silvestr Valonek. Tak, výborný. Není to takové, ale to bude asi ten stejný šok, když vlastně se to aktivuje ta vesta, tak jak tady u té bombičky, ale dobrý. Tak, dívej se, a už jdou, hele. Tomfu se hnala na pistoli, jo? To nevadí. Já jsem chtěla tomfu, ne pistoli, to nevím, jestli to udrží. Tak. Super, sundej mi to, Janíčko, já tady... Máme tady statečného figuranta. Pořádně. Tak pojď. Takže se natočíme tak, ať tě vidí. Tvá žena si tě odpálí. No to samozřejmě, že to odpočítám hrozně ráda, takže... 3, 2, 1, teď! A dej mu, neboj se ho. Nic! Tak velký potlesk, ještě to půjčíme to jeho ženě, Peti, zkus to. Tak, otoč se, dej mu, dneska můžeš, rozumíš, pojď. Lekl ses, co? A jsem byla já. Tak. Lava se nepohne, fakt je to dobrý, ne? Lekl ses, aspoň když se to nafouklo. No, ale podívej se fakt, že to hlavu, že to tak nepustí, tak jak když nemáš na sobě vůbec nic. Tak. Kluci jsou připraveni z motovýchany, mají napřipravený kužely. Moc děkuju, velký potles, Biker's Crown a Besip. Manželé Leda Bělovi si dneska vyřídili účty. Byla pomláska na ruby. Když byste náhodou to chtěl někdo ještě vyzkoušet, ještě ta možnost bude, než skončí den, nebo než nám začne nějaká bouřka, která se blíží. Takže stačí přijít a stačí říct děkuju moc krát, ještě jednou velký potles, Besip a Biker's Crown. Tak, já vás poprosím, kdy mi kuželi teďka koci, zahřívají pneumatiky. Do toho nám začíná trošku kapat. Snad to ještě chviličku vydrží. Jinak oba jsou instruktoři také v motoškole, takže se je můžete na cokoliv zeptat. A jinak musím říct, že kluci, aby tady byli, tak zrušili závody v Chorvatsku. Takže strašně velký dík za to, že přijeli vám ukázat, co vlastně umí, představit se vám a že tady s námi můžou být. Takže Ondra a Jirka! Začít.
vám se stane pršet, ne, že bych byla v cukru, ale je mi líto ostatní lidí.